Co? Fak je to záhnout, ty vole. Ty vole. Tady vydáváš tě spocené jak píč a pak ty vole úplně, vole. Ale takhle je to fakt dobrý, vole, to tady. Možná něco byste jelo změnit, vole. Bylo mít, kurva. Nebo cajk. Takže zkusíme ten lom, no, a tam to je takový spíš, vole, takový horší, vole. Nebo horší, takový, vole.